Na úvod je hodné říct, že členové hnutí Skutečná demokracie teď nepůsobí a distancují se od veškerých politických stran a skupin. Naším cílem je zareagovat na současnou situaci ve světě a podat o ní objektivní zprávu těm z vás, kteří jste tento vývoj nezaregistrovali nebo máte zkreslené informace. Podnětem, na nějž hnutí Skutečná demokracie teď reaguje, je snaha občanů Španělska a Řecka o obnovení demokracie a odstranění korupce a náprava stavu vyvolaného tzv. Reformními kroky tamnějších vlád. Španělské hnutí 15M vyvolalo odezvu po celém světě, v mnoha zemích se vytvářejí skupiny vyjadřující podporu 15M, solidaritu se španělskými občany a podporu iniciativě Demokracia Realia neboli Skutečnou demokracii teď. Velmi podobně neutěšená situace panuje i v České republice. Nezodpovědné vedení země, kdy bez ohledu na barvy vládnoucí strany dochází k nárůstu zadlužování státu, kdy majetky a statky plíživě přechází do rukou nikým nevolených obchodních společností a bankovních korporací, které stojí mimo veškerou kontrolu. Jsou tutlány nehorázné excesy hospodářské kriminality. Na jedné straně jsou s velkým rámusem exemplárně trestáni drobní provinělci po vzoru totalitních režimů, na straně druhé mizí v kapsách neznámo jakých osob a korporací zavratné částky, na čem jsme my, řadoví občané, vyzváni, abychom sáhli ještě trochu hlouběji do vydrancované kapsy a utahli ještě trochu více opasek. Nestoudnému odírání občanů se přidává podivná a likvidační politika všech tzv. Popřevratových vlád v řadě oblastí, například zaměstnanost, od zkreslování údajů pod rouškou nového způsobu vyčíslování nezaměstnanosti podle direktiv Evropské unie, přes věkovou diskriminaci k téměř nemožnosti sehnat práci u absolventů bez praxe. Platové podmínky vedoucí mimo jiné k masivnímu odlivu zaměstnanců ze zdravotnictví jsou nepřiměřené a nedůstojné, společně s cenami bydlení vedle toho drasticky omezují možnost mladých lidí osamostatnit se a zakládat rodiny. Vláda ignoruje vůli občanů, manipuluje s veřejným míněním a namísto prospěchu státu sleduje zájmy často problematických organizací a spolků. Na rozkaz Spojených států amerických rozhodla o umístění špionážního radaru v Brdech, přičemž referendum bylo zamítnuto a nesouhlas 3/4 Čechů se stavbou ignorován. Čeští vojáci jsou vysíláni do misí americké armády, které mají nejvíce ze všeho charakter okupace států bohatých na suroviny nebo vystupujících proti agresivní politice USA. Před vstupem země do paktů typu NATO a Evropské unie jsou občané bombardováni propagandou z médií, aby se po vstupu ukázalo, že členství nese více problémů než výhod, zejména omezení suverenity v rozhodování. Nikým nevolená Evropská komise pod hrozbou pokuty diktuje absurdní direktivy, na NATO je ze Spojených států vyvíjen tlak k většímu zbrojení a účasti členských armád na zmíněných misích pochybné povahy. Samostatnou kapitolou je výstavba a podpora odloučených montoven nadnárodních společností, přispívající k majetkovému rozštěpení mezi tzv. Rozvinutými státy a rozvojovými zeměmi a následný vzrůst chudoby a hladu v posledně jmenovaných. Neprůhlednost, korupce a nezodpovědnost jsou jevy patrné ve všech vládních rezortech a na všech úrovních státní správy, úměrně k míře moci. Situace vrcholí současným souborem rozpočtových škrtů, který přináší zrušení příplatků za noční směny přes časy a víkendy, dále rušení stravenek, růst DPH, absurdní prodloužení odchodu do důchodu, de facto vytunelování důchodového systému a další zvyšování poplatků lékaře. Vězte, že podobná situace z vůle zajímavých skupin ovlivňujících národní vlády bez uzné vysávání a vynucené zadlužování země a státního rozpočtu, stejně jako pošlapávání demokratických principů, jsou skutečností nejen v naší zemi. Tento stav je nicméně možno změnit. Existuje stát, kde k takové změně již došlo, v řadě zemí podobné procesy probíhají. Chceme vás přesvědčit o proveditelnosti těchto změn. Jejich potřebu jistě cítíte sami. Vedle jednostranných a zavádějících informací v médiích o nepokojích v Řecku a Španělsku, které vykreslují zvláště Řeky jako líný národ žijící si nad poměry, aniž poskytují informace o ekonomickém a politickém nátlaku na Řecko ze strany Mezinárodního měnového fondu a dalších bankovních a finančních sdružení, oficiální média po celém světě cenzurovala takřka veškeré informace o dění v zemi jménem Island. V důsledku hospodaření bank na Islandu působících země v roce 2008 takřka zkrachovala. Trh nefungoval a Islanděné pomocí obrovských demonstrací před parlamentem dosáhli odstoupení vlády. K získání kontroly nad řáděním bank si obyvatelé vynutili referendum, v němž odmítli platit jejich dluhy. Řada vedoucích pracovníků bank, zodpovědných za bankrot, byla pohnána před soud a bývalý islandský premiér je v současné době vyšetřován za špatné hospodaření.
banky byly zbaveny nadnárodních vlivů. Dalším krokem je probíhající vytváření nové ústavy Islandu, která vychází z vůle občanů. Každý Islanďan se může mimo jiné i pomocí sociální sítě v budoucí podobě ústavy vyjádřit a obyvatelé jsou tak skutečnou tvůrčí politickou silou. Tisíce lidí vyšly do ulic Španělska. Hnutí s názvem Rozhořčení, jehož manifest zde zazní, známe jako tako 15M podle 15. května 2011, kdy protesty začaly, vytváří a formuluje požadavky na tzv. Sněmech a snaží se vystoupit proti zlořádům ve španělské vládě, které jsou těm českým dosti podobné. Pro většinu občanů neúnosný daňový systém, nepostižitelnost politiků, korupce, nedemokratičnost vlády, nesnesitelné pracovní podmínky a nedodržování pracovních předpisů, prohřešky proti ústavě, přílišný vliv nadnárodních finančních skupin a další. Zavedení přímé demokracie a nezávislost médií stojí v popředí požadavku. Španělská vláda tato pokojná zhromáždění potírá prostřednictvím ozbrojených sil, což o její demokratičnosti příliš nesvědčí. Dochází k prolévání krve a pošlapávání občanských práv. Ještě tvrději postupovala vláda během lednových protestů v Egyptě proti režimu diktátora Mubaraka. Podobný stav lidského a občanského ponížení vedl k povstání v Tunisku. Situace v Řecku je v oficiálních médiích vykreslována jako nevyhnutelný kolaps státu rozmařile utrácejících povalečů. Skutečný stav je opět nepříjemně podobný situaci u nás. Lidé se bouří, protože politikům nelze věřit. Nedodržování volebních programů je standardem. U moci jsou stále tytéž vládnoucí vrstvy udržovány pomocí nalákání voličů na sliby a volební kampaně, vypracované reklamními agenturami. Korupce a klientelismus mají za následek, že prospěch Řecka je to poslední, co vládu zajímá. Mladí Řekové jsou v prostředí prostlém úplatkářstvím a korupcí. Postavení před nemožnost dostat se na kvalitní školu, studium posledce dokončit, sehnat zaměstnání, začít podnikat nebo sehnat bydlení, bez patřičných známostí a dostatečného fondu na úplatky. Velká část frustrovaných mladých Řeků se tak upírá ke službě v armádě jako poslednímu zdroji obživy. Společenské uznání a úspěch kolektivu i vztazích mají v Řecku pouze majetní. Domoci se ovšem v tomto prostředí majetku předpokládá dovednost obratně šidit, okrádat, manipulovat a jít přes mrtvoly. Lidé těchto vlastností se tudíž stávají vlivnou řeckou smetánkou, což v souvislosti s v Řecku zažitou křesťanskou morálkou má za následek ještě větší frustraci poctivých a slušných Řeků. Vládnoucí vrstva agresivně postupuje proti řeckým tradicím. Z veřejných míst jsou odstraňovány veškeré křesťanské symboly, slušní a poctiví lidé jsou vysmíváni jako neschopní a podřadní. Něco jako objektivita médií neexistuje ani v Řecku. Televizní vysílání je plné vykonstruovaných aférek umělých celebrit, takzvané politické zpravodajství pouze odvádí pozornost od závažných témat k trivialitám. Je zde na místě slovo propaganda. Moc a vliv státní televize stačily na zničení předchozí vlády, ve prospěch té současné ještě horší. Současný premiér, mimochodem občan Spojených států amerických, uměle zhoršil finanční situaci Řecka v této syntetické rozpočtové krizi bez omezení a kontroly přijímá zákony směřující proti demokracii a zavádějící totalitní prvky a žonglováním s čísly vytváří zdání své výkonnosti při umořování řeckého dluhu. Přestože se téměř denně vynoří nějaký finanční skandál či případ hospodářské kriminality, cenzurovanými médii tyto informace neproniknou. Viníci projdou bez povšimnutí a ze strany řeckých občanů není mnoho sil s korupcí bojovat. Běžný Řek je nucen vykonávat 2 až 3 zaměstnání k uživení rodiny. Oproti obrazu Řeků v médiích pracují zdejší lidé déle, tvrději a za nižší platy, přičemž platí vyšší ceny než ostatní evropské země. Kroky pro občanskou společnost likvidační provádí i vlády řady dalších zemí. Ale stejně jako na Islandu moc neleží v rukou vlád a korporací, které je korumpují. Moc ke změně máme v rukou my běžní občané. Máme ke změně sílu. A síla to je vědění. Šiřte toto vědění. Sdělujte svým rodinám, přátelům a známým tyto informace. Nebojte se informovat, nebojte se vědět, nebojte se věci měnit. Strach je váš největší nepřítel. V mnoha zemích Evropy, ale nejen Evropy, nyní probíhá útok na sociální práva občanů a skrytě i na útok práva politická. Nejde jen o navyšování věku odchodu do důchodu, ztrátu zaměstnaneckých práv, prohlubování existenční nejistoty, krizi bydlení, zdražování zdravotní péče, růst DPH, přeměnu vysokých škol na výcviková centra,
rozšiřování pravomocí exekutorů. Jde i o postupnou ztrátu našeho soukromí, o mezinárodní smlouvu ACTA projednanou za zavřenými dveřmi, která de facto umožní cenzurovat internet. Jde o novelizaci shromažďovacího zákona, který prodlužuje dobu ohlášení demonstrace ze 3 na 5 dní, o rozšiřování pravomocí policejních složek a jejich dohledu nad občany. Nakonec jde o snahu omezit ústavou garantované právo na stávku. Lidé po celém světě však odmítají věřit tomu, že ekonomická krize byla nevyhnutelná, odmítají věřit tomu, že peněz na služby ve veřejném sektoru je málo, odmítají věřit nutnosti sociálních škrtů. Přijde jim divné, proč Evropská unie, Spojené státy i jiné země dotují banky nepředstavitelnými sumami, jen aby v zápětí brali peníze nezaměstnaným, handicapovaným, seniorům, dětem a studentům. Ekonomická krize vyústila v krizi politickou. Politici nejsou schopni obhájit své kroky, lidé začínají chápat, že politici nezastupují je, že zastupují peníze a instituce, které jimi disponují ve velkém. Lidé začínají chápat, že současný systém je neudržitelný. Cítí, že politické strany baží pouze po zisku pro sebe a všelijaké své sponzory, ať už otevřené nebo skryté. Málo kde na světě však dává vláda své pohrdání lidmi tak otevřeně najevo, jako zde v České republice. Vláda si dlouho myslela, že si může dovolit cokoliv. Muž, který zastával významné posty v předešlých vládách posledních 8 let, včetně ministra financí, si spolu s knížecím maskotem založil novou stranu a posílal lidem složenky na zaplacení státního dluhu. Miroslav Kalousek, tento expert přes ekonomiku, v roce 2008 vystoupil spolu s tehdejším premiérem Mirkem Topolánkem, aby uklidnil veřejnost. Tvrdil nám tehdy, že ekonomická krize na Českou republiku nedolehne. To vše jen proto, aby o 2 roky později rozpoutal předvolební kampaň, kterou vystihují 2 slova – dluhový terorismus. Masmédia vládě pomohla a pomáhají. Tato média, která manipulují s počty účastníků na demonstracích, média, která tyto účastníky všelijak nálepkují jako líné odboráře, levičáky nebo dokonce nebezpečné extrémisty, ano, tato média vytvořila obraz líného Řecka, ačkoliv obyčejní Řekové ve skutečnosti pracovali nejvíce hodin ročně z celé eurozóny. Díky těmto médiím vznikla atmosféra paniky, lidé uvěřili, že za dluhy můžou ti nejchudší a nakonec celá 1/3 voličů hlasovala pro současné strany vládnoucí koalice. I tito lidé dnes vidí, jak si počíná samozvaná vláda rozpočtové odpovědnosti. Zatím se na pokraji bankrotu ocitlo mnoho dalších zemí a média již ani nestačí vytvářet obrazy líných Irů, Italů, Španělů, Portugalců, brzo možná i Britů a dalších. Přišlo vystřízlivění. Vláda má minimální podporu veřejnosti, přesto pokračuje ve své politice. Myslí si, že může pokračovat v plánu, protože tady přece lidé neprotestují. Tady si lidé zajdou zanadávat do hospody a hořkost zapíjí pivem. Solidarita, co to je? A stávka? No to jste se snad zbláznili. To se však vláda přepočítala, protože časy se mění. Nedávno Česko zažilo masivní demonstraci na Václavském náměstí, poté i poměrně rozsáhlou stávku v dopravě. Je to nadějný začátek. Vláda si to uvědomuje a dostává pomalu strach. Jak jinak lze vysvětlovat pokus stávku zakázat a snahu o omezení stávky zákonem? Jak jinak lze vysvětlit to, že úřad vlády již non-stop hlídá policie a okolí úřadu se stalo soukromým pozemkem, právě aby zde lidé nemohli protestovat? Ano, někde jsou již lidé trochu dál. V arabských zemích již otřásají letitými diktatorami. Na Islandu svou občanskou neposlušností donutili vládu odstoupit, dohnali tamní politiky a bankéře k odpovědnosti za své předchozí činy. Lidé jsou dál také ve Španělsku, kde se na popud hnutí Skutečná demokracie teď schází lidé na náměstích, demonstrují, diskutují, pořádají blokády politických institucí. Pak tu máme Řecko, zemi, kterou se vláda spolu s většinou obyvatelstva, spolu s Mezinárodním měnovým fondem a Evropskou centrální bankou pokuší rozkrást v divoké privatizaci a většinu obyvatelstva dostat pod úroveň chudoby. Máme tu zemi, která je na pokraji revoluce. Lidé obsadili náměstí, společně diskutují a hledají cestu přímé demokracii.
stávkují, obsazují státní instituce. Brutální policejní represe, která o skutečné povaze tamního režimu nenechává nikoho na pochybách, je jen utužuje v jejich vzdoru. Ano, někde jsou lidé dál. Ale to je pro nás přeci výborná příležitost nechat se inspirovat. Oni jsou rozhněvaní, my jsme rozhněvaní. Oni jsou i my. Nemyslíme si ale, že stačí jen současnou vládu zesadit a zvolit stranu opoziční. Domníváme se, že změnu potřebuje systém. Konec konců v Řecku i ve Španělsku provádí sociální škrty obdoby české sociální demokracie. Jde totiž o záchranu i jejich systému, který i jim umožňuje okrádat občany. I tyto strany tedy skáčou, jak pískají bankovní domy a Mezinárodní měnový fond, kterému donedávna předsedal pro změnu socialista z Francie Dominik Strauss-Kahn. A nakonec nezapomínejme, že to byla česká ČSSD, která roku 2000 v Praze hostila právě Mezinárodní měnový fond. I ona se podílela na vytvoření situace, ve které dnes žijeme. Protože vidíme zastupitelé, kteří nás nezastupují, protože vidíme média, hlídací psi demokracie, kteří demokracii pošlapávají, vidíme, že za krizi platí ti, kdo ji nezpůsobili, proto jsme rozhněvaní. Protože si myslíme, že není možné, aby tu existovala elitní skupina lidí, pro kterou platí jiná pravidla, proto jsme rozhněvaní. Principem demokracie je, že každý má stejná práva a stejné povinnosti, že každý se může podílet na rozhodovacích procesech a nejen rituálně jednou za pár let volit větší či menší zlo. My jsme rozhořčení, ale nechceme se jen hněvat, chceme se scházet a hledat cestu ven. Jste-li rozhněvaní i vy, přidejte se, protože pak my jsme vy. Žádejme skutečnou demokracii teď.